Butterfly efekt výtvarník David Černý v centru Prahy umístil své nové sochy. Klasika i elektronika festival Pražské jaro nabídl program pro mladé posluchače. A nová role pro Jiřinu Bohdalovou v televizním filmu podle scénáře Marka Epsteina. Je to souhrn nedělních událostí v kultuře. Přeji dobrý večer. Fasádu pražského obchodního domu Máj ode dneška doplňují nové sochy Davida Černého. Repliky historických stíhaček Spitfire s pohyblivými motýlími křídly v posledních týdnech zvedly vlnu debat u odborníků